Zdravím lidi, Meky Meser, další airsoftový videjko. Jak je vidět tady z krabičky, tak to bude o pistoli na bázi Mausera HSC od firmy SRC Taiwan. Je to plynovka, je tady vidět flaška s plynem, no, od Ebiho. Pistole je podle obchodu 1:1 velikostně, ještě nevím, neměl jsem to otevřený, takže to bude prvotina, odpaníme tady tu krabičku. Má to VTA 1:1, je to bez blowbacku, s pevným plastovým tělem, závěr tam trošku kvaklenatý, ale nemá to blowback, je to tam jenom tak prostě nakřaplý na sebe, aby to drželo, aby to bylo zakrytý mechanismus, údajně. Přesvědčíme se sami. No, pistolka sama o sobě u mě jako bude mít uplatnění jako sběratelský kousek víceméně, protože jsem si říkal, že jsem viděl v jednom kšeftě, říkám, ty vole, za 400 plynovka, sice bez blowbacku, ale plynovka 1:1. Jo, tak zvědavost mě nedala, takže jsem si ji pořídil, takže 404 korun to stojí přesně. Je to teda ve stříbrným, je to tady někde označený. Nemám to označené. Ne, tady to není. A jo, je, hele, tady. Jo, tak black a silver. Mají to teda přelepený tým, ale no, 404K je to tady vidět. Je to stříbrná verze, takže jdem na to. Dost kecule se na to. Voilà, nezbytný papíry. Šišlavský, Polsko. Jo, inštrukce a odzívková replika gazových. No, tady je i od té srdcečka nějaký návod. Co a jak dělat s tím a nedělat. Tak, na 10 kuliček by to mělo být, a jestli tam bude vidět, je to tam vidět, 10 BB. Na 10 kuliček takový zásobníček nikde nic, tady jak je vidět podle toho obrázku, že by to mělo být pevnou nádržku v rukojetí. Jo, takže uvidíme, no. Tak, stříbrný to je. Stříbrný to je, vypadá to, že to asi 1:1, ale jo. 1:1 to bude. To je ještě hustý. Nevím, proč tam je kroužek nad tím. No to je jedno. Tak, má to závit, vypadá funkčně, asi to bude na nějakou redukci a možná tlumič. Jinak takhle pistolka vypadá celkem povedeně, je to hezký. Vzhledově rozměrama odpovídá originální předloze od Mausera. Střílel jsem ju, takže jako mám to tak říkajíc v oku, střílel jsem mu, není to dlouho u známýho, takže to mám ještě tak nějak jakože dá se říct v ruce a v oku ty rozměry, jo, takže to tady z téhle strany ještě ukážu, jak to vypadá ze zhora. Krásný je, že tady zachovali i drážku mířidel, která na originálu je taky. Jo, je prostě jenom vymletý tady ofrezovaný, nechaný nějaký takovej žmolek, aby se neřeklo jako muška, no jako z dnešního pohledu je to nedostačující ty měřidla, ale já si myslím, jako, že na to, že to je kapesní pistolka, že to je prostě, dá se říct, záložka nebo pro agenta nějakýho, no, něco německá variace na Jamese Bonda by se s tím asi uživil. Je to takový celkem mazlínek do ruky. Schová se to takhle úplně v klidu, jo. Pokud někdo nevidí takhle, jako to, že máte vůbec pistolu, jo. Pokud to teda někdo nezná to držení, a pak jenom vytáhnete a palba, že jo.
No, tak, provedení. Tady je nějaká pojistka. Asi je i funkční. Jo. Tak pojistka funguje a teďka samotné zásobování. Jak bylo na obrázku, jo, je tam ventilek. Plní se to přímo do rukojetí. A zásobník. Zásobník nemá žádný vypouštěč, tady nevidím. Takže nevím, jak půjde ven. Hezky. Takže záchyt a vypouštěč zásobníku je tady takový odpružený něco, aby to drželo jenom. Ale ne. Tak, takový mrňavec. Jak je řečený v jedné pohádce, švec prťavec, že jo? Tak se podívám. Myslím, že budeme muset utáhnout nějaké šroubečky. No jasně. Tak, jako každá Čína, první co? Pozdotahovat šroubky. Už je to dobrý. Na střenkách. By celkem šlo. To by taky celkem šlo a další šroubky tady nevidno. Dobře, to je všecko. Tak. Je to teda prvotina, takže to prvně namažem. Kdo maže, ten střílí, což platí u plynovek trojnásob. A u COček čtyřnásob, u perkusáku desetinásob, nebo u předovek. Pořádně to nachčijem. Hezky. Tak. Na ventilek a cáknem a jde se to zkusí naplnit. Ještě kameru dáme kousek vejš, ať tam veze i flaška. Tak, už je naplno, už to fouklo bokem. Už je naplno. Tak, vemu si na pomoc vynikající kulivou od Falensu. 20 na zkoušku. Teďka to nebudu plnit plničkou, naplním to ručně, aby to bylo vidět, jak to vypadá. A jezdec chodí, ale taky tam trošku šplíchne, kde to máme tady. Tak. Výborně. Tady taky někdo přemýšlel, to stáhne dolů, má to zarážku, záchyt, zádržku. To měli volně, jo, jde to tam volně nasypat. Pojď sem. Tam máme 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Teďka, když to uvolní, tak mě to vylíce do ksichtu, respektive do kamery. Takže to nejspíš bude tady tímhle způsobem. Když to prostě zasune do pistole, no tak pojď. Cvak. No, mělo by to je celkem masiv, možná to prolítne, možná ne. Punk, prolítlo hezky. Proletěla krásně. Tak. Na střeliště zase MTkem změřím, jak bude vypadat, pokud vidím kule, už třeba nebudou, ale no tak. Si myslím, že těch 10, ten jeden zásobníček stačí na ukázku. Tak, zapneme. 20 nastavený mám, jde se na to. Jo, tak ten výkon klesá. Ještě tam je jedna, to bylo 8. Ještě jedna. 10. No 9 a 10 jsem vystřelil tady do toho. Tak se podíváme, jak to vypadá.
shoot memory. Když to vemu od jedničky, tak to má skoro 90. A postupně to teda klesá. 84, 81, 80 nějaký drobný, 78, 76 necelých, 74, 72. Jo, takže takhle z toho vypadá ty výkony. Na to, že to má vlastně kohle malinkato, tady je ještě tryska, posouvač a spošť začíná, teda spošť. Hlaveň začíná někde tady a končí někde tady asi se závěrem, když je to na nějakých 8 cm. Tak já si myslím, že to není vůbec špatný a takovýho prcka. Čekal jsem, že ten výkon že bude okolo 40, překvapilo mě to. No, že když to vemu tady z průměru, to začíná na nějakých 90, končí to na 72, dejme tomu. Odhadem průměr, co já vím, nějakých okolo 80, jo, plus minus, takže fakt jako záložka úplně třeba dovést nebo vyloženě do kapsy, kdo by fakt jel nějaký simulace Bonda nebo něčeho. Jo, že klidánko, vůbec bych se nebál. Vůbec bych se nebál tohoto používat to, nebo fakt vyloženě ve vestě, v kapsi, v munduru, prostě jenom jako záložka na poslední 1, 2, 3 šlupky, než se buď člověk ztratí, anebo sundá jednoho před sebou a koupí to od druhýho, jo, prostě takový víme, jak to chodí, jo. No, to je asi tak všecko tady o tomhle. Já jsem z toho překvapený, za 4 kg jako celkem solidní flusačka. Zase poprosím pod videjko komentář, palec hore. Byl bych rád, kdyby přibyli i odběrateli nějaký, zase jednou. No, takže to je všecko. Zdar u dalšího videjka.